Teď ten další videa, tak jaký to bude. Dneska jsem tu ze Dumbways to Die. Je i dvojka, ale já nechci dvojku, protože mě nebaví. Proč jsem si vybral tuhle hru? Prostě žádné je nejlepší. Prostě... tohle jsou způsoby, jak se můžete zavrát. Já bych to asi takže... asi jste to už viděli, protože tu mám 5 milionů to... stažení, takže jdeme na to. Plask. Co? 38. Ale já myslím, že jako... to je zase domů, nějaká... Takže tohle asi nebyl moc prostě úspěšný rán. On má novýho charaktéra. Aha. Jsem ještě nehrál, já se to nemůžu. Tady jsou nový level. Don't. Tak já si tohle a tohle. Teď to fakt musím dát. Pojď sem. Pojď k tomu. Já to ještě jednou. No. Safe. Jsem zpět. Já jsem to nejel ještě tohle. Já to nemůžu. Já to mám asi nějak posunout. Já to ještě nahrávám. Ale co? Tak ale jak to mám to vědět? Lidi, tady jsou miliardy updateů. Psych. No, štěři. Utíkej! Konec, tohle jsou ty klasický level. Jo, tohle... Aha, tohle je level. To je taky klasický jako. Šedesát pět,
No vy. Takže teď musíme tiltovat, aby jsme měli celou pánvičku. Jo, dobře. Super. Ne, tohle mělo být ale jistý, já to nemůžu lidi. Ale jsme na rekordu. Ty vole. Watch out. Tak střih. Strike. Download and play now. Free from the App Store. Tak máme extra life. Tohle je lehký docela jako. Škoda. Takže tohle musí být faster. Dělej. Jo, dobrý. Máme to. Škoda, máme rekord. Máme asi dva charaktery. Co? Bum, to se dá dobře. Bad luck. Jo, zaplete se do toho. Nice leader to this. Dobrý. Těžký to chytit. 57. To je 57. Oj, dobrý. Teď bude faster. To je dobrý. 1000 máme. Takže asi tohle je konec tohle videa. Hru si určitě stáhněte, je to dobrá hra, zase dobrá. Máš to spočítaný, kamarád? Jasně, mám. Takže...